Tak, čau, jenom dneska si hrajem Minecraft a dneska víte, co budem dělat, ako testu šustku, tak se divte. Máme tady věži, jo, říkáte si proč, to budeme dělat nějakou loď, protože už šustní. Takže, chcete to bude video líbit, tak dejte si like a odběr. To je hodně důležitý. A my jdeme hrát Minecraft. Loď. Jo, co nevíte, to budeme dělat 4 lodě. Nějaký. No a tak dám další 6. Do ty 6 tak s nějakou, co bude to. Tak lidi. A moc. Já jsem pro nějakou asi takhle tady dole. Takhle dole. Toto se dole je to jako první. Tak, počkejte lidi, takhle tady. Tak. Dám úplně nápad. Tak, mám kreativ, takže by se neměl. Já, vy se divíte, co jako je tohle. Já tady dám jenom jednu čičku. Tak. Dám to si tak, aby to bylo pěkně dlouhý. To se každý vidí, ne? Vidíte to, aby jsme tady to měli. Tak na této video dejte si like, kohoutují like, dejte na něj. Jo, lidi, už nevíte, jako má na celé kohouty. Si třeba hledej. Je to trošku divný, ale prostě já nevím, co tam dělají. Oni nám asi si naštěhovat. Naštívit asi lidi jsou. Asi naštívit ty kohouty. Tím, že jde. Tak to dáme takový symetrický. No, tak to je báza pěkně. Tady se divit, tady nemám. To cidry, tak tady mám. Tady jako tady cidry, ale to asi, to nevím. Jak to mužka. Nevím, prostě. To dělám. Tady to. Co to bude to lidi? Jestli se to bude pěkný nebo ne. Já tomu věřím, že to bude pěkný. Já lidi, počkejte, říká ještě. Já vlastně to tady dělám první. Tak. Takhle tady. Tak. Co vypadá? Tak. Děláme lidi. Tak tady. Já jsem dneska pokoukat brýle a já už mě to upočtal a už to mu má měsíc do videa tou pohádkou. Ty brýle a prostě ne. Ty mozek říká prostě ne. Ty mozek nějakej. 7 minut,